Vážený pane ministře, poštovaný gospodine ministre, dámy a pánové, dámy i gospodo, přinesl jsem několik desítek fotografií, donesl jsem několiko desetina slíka, na nich jsou zachyceny společné manévry tehdejší československé a jugoslavské armády, kde se vyjde zajedničké vojné vežbe, takzvané malé dohody. Tadašně čechoslovačké i tadašně jugoslovenské vojské, to je bylo u vreme malé antante. Na hrudích mnoha srbských generálů je na těchto fotografiích vidět nejvyšší československé vyznamenání. Na vojslíci se vidí, da mnogi srpski generali su bili nosioci najznačajnijeg češkog odlikovanja. Řád Bílého lva. I to je bio orden Belog lava. Malá dohoda byla tehdy budována proti obnově rakousko-uherského mocnářství. Malou antantu jsou teda grádili, ta bude odřežený pandan nastojením a ponovnok formírania austro-ugarské monarchie. A především proti maďarské iredentě. A prvenstveno zbog maďarské iredente. Historie je někdy ironická, protože ten, koho pokládáte za hlavního nepřítele, se časem stane nepřítelem vedlejším. Historie je ponekad ironična, jer taj, koga smatrate vašim největším nepřítelem, on će postati s vremenom sporedan nepřítel. A na jeho místo nastoupí nepřítel zcela nový. I na jeho místo dolazí sa svým nový nepřítel. Tímto nepřítelem pro oba naše státy se stalo nacistické Německo a my jsme bohužel nenašli ani odvahu, ani sílu, abychom se právě proti tomuto nepříteli dokázali postavit. Ovaj nový nepřítel je za obě naše države postala nacistička Němačka. Ani jedna od našich držav nije imala dovolno snage da se suprostaví ovom novom nepřítelu. Chtěl bych nesmírně ocenit hrdinství srbské armády a zcela úmyslně říkám srbské, nikoli jugoslavské armády v boji proti německým okupantům. Želo bych posebno podvoučit chrabrost srbské armie, ovde námerno kážem srbské vojské a ne jugoslovenské, u borby proti němačkých okupanata. A chtěl bych ocenit i úspěšný partizanský boj, který začal již v době, kdy se zdálo, že nepřítel opravdu vítězí na všech frontách. Boj partizána, který je započal u momentu, kdy izgledalo, da nepřítel več pobeďuje na svým frontovým. Nicméně historie je opět ironická a vyvstal opět nový nepřítel. Međutim, historija je ponovo ironična i ponovo se pojavljuje novi neprijatelj. Tímto společným nepřítelem euroamerické civilizaci je mezinárodní terorismus. Ovog zajedničkog neprijatelja za euroatlantsku civilizaciju predstavlja međunarodni terorizam. Jehož nejviditelnější formou je islámský fundamentalismus. Čiji najúočlivý oblik predstavlja islámský fundamentalizam. Nepodceňujeme toto nebezpečí už proto, že je dobře finančně zabezpečeno, zejména z prodeje narkotik. Nemojmo podceňovat i ovu opasnost, jer ona je financijski dobro podupreta i to recimo zahvaljujući prodaj narkotika, droge. Nedávno jsem se vrátil z Afghánistánu, kde čeští vojáci spolu se svými spojenci
bojuji proti Talibanu. Pre nekog vremena sam se vratio iz Afganistana, gde češki vojnici zajedno sa svojim saveznicima se bore protiv Talibana. Nicméně Taliban má v oblastech, které ovládá, významnou ekonomickou podporu, protože produkce opia se v těchto oblastech zvýšila zhruba desetinásobně. Međutim, Taliban ima jaku podršku, jer proizvodnja opija u ovim oblastima se povećala više nego 10 puta. A to ještě nemluvím o financování některých režimů prostřednictvím odnímání lidských orgánů a jejich zpeněžování. I to negovorím čak ni o negovorím o financiranju nekih režima vađenjem ljudskih organa i njihovom prodajom. Chtěl bych proto otevřít s vaším dovolením a s dovolením pana ministra obrany rádo bych otvoril tuto výstavu jako vzpomínku na statečnost. Rádo bych otvoril, ako dozvolíte vy, gospodin ministarovu izložbu kao jedno sečanje na hrabrost. A současně jako upozornění, že stále nežijeme v bezpečném světě a že to, co dnes nejvíce potřebujeme, jsou právě stateční lidé. Děkuji vám za vaši pozornost. A istovremeno kao upozorenje da ne živimo danas u bezbednom svetu, a ono što nam najviše treba, to su hrabri ljudi. Hvala vam na pažnji.